Má dlouhý nohy. Já jsem nevěděl, že to je před kroku, já musím zapřet. Běžel, víš, tu půlku jsi taky běžel pomalu. To nesmí držet, to pak tolik. Zvoň, zvoň! Hego! No to ten třetí, se... to je Ondra, ne? Ondra, ty jo. Jsi posranej. No, a ty vole, běž za Myšákem, ty logičně rozouple prkna, ty vole. To tě vystřelí na měsíc, ty vole. Vakka.
Pavel! To málo nějaký... Já jsem chtěl vyčítit čas!
Jo, malé zupa! Ale na druhou stranu,